Papelicie są 127 po 7 lat. Zielony Maraś. Minut za jednu jedinou hodinu. Na trati ještě spousta závodníků. No je otázka, jestli ženské, jestli to najdou co jednou 4 kola, že jo? Ještě nějaké dámy tam máme, ještě myslím, že tam nějaké dámy máme. Tak potom jsem velmi spokojená. Vy jste nechtěla vyhrát od konce startovní listiny. Přesně tak. Tak ve výsledkové rozhodně myslím, že na konci nebude tak dobře, jste to užila. Díky moc, budeme se těšit zase na dalších závodech. A to samozřejmě nejenom na jednu.